Jste tady? Neumrzli jste? Žijete? Nemáte hlad? Není vám zima? Máme tu 11. díl. Poslední díl z téhleté série. Mrazivý. Až vám zmrznou sople v nose. Jdem tady pokračovat. Takže dáme tady další věc. Jsou to vytápění domovů. No a máme tu další pokles teploty. Koukejte na ten teploměr tady. Normálně vylezeš a zmrzneš. Instantně. Instantně zmrzneš. To je strašný. Horníci mrznou. Pane, je taková zima, že hydraulické podpěry střechy v našich uhelných dolech selhávají. Pokud se tunely zhroutí, dojde k uzavření spodních pater. Můžeme je buď opustit, nebo poslat dobrovolníky, aby poškozené podpěry vyměnili. Je to však extrémně nebezpečné. Výstup ze všech typů uhelných dolů poklesne o 80%. 10 dobrovolníků je posláno do každého dolu, někteří mohou zemřít. Udělám tadyhleto. Nevadí, když to poklesne o 80%, máme docela dost uhlí, máme ho na 6 dní. I při tomhletom katastrofálním vypětí. Takže snad to přežijem. Nový robot. Výborně. Hned jdem postavit dalšího robota a hodím ho tady. Tady? Ne. Tady ho hodím. Tady nám koukám, někdo umrznul asi. No. Ty vole, mazec. Tak, tady máme asi všecko už, co? Tak, co máme tady ještě? Pokročilý uhelný důl. No, nevím, jestli je tohle potřeba teď. Pec na dřevěné uhlí. Kolik já mám dřeva? Jenom 500 dřeva mám, to je málo. To nebudu dělat. Ale dám tady tu přestavbu, když to... Ne, dám tady tohleto. Nový robot. I postavím 5 tohohle, když nevím, jestli to bude nutný. Nový zákon. Ale to asi nepotřebujem, řekl bych teď vůbec. Nějaký zákon. No. Mazec. Jak to vypadá s teplotou? Fuuu. Zima jim je tam. Chladno. Tady je to docela slušný. Tady je snesitelně. Ty jsou asi zapnutý, ty ne. Proto je tam snesitelně. A tam je robot, tak to můžeme vypnout. Tady je normálně strašný mráz. Máme riziko nutné amputace. Ty jsou lidičky. Tak jim tady na chvíli zvednem tady to. A tím je fajn. Strach z nedostatku uhlí. Pane, produktivita našich uhelných dolů poklesne tak nízko, že lidé mají strach, že umrzne během bouře. Raději bychom s tím měli něco udělat. Postavíme uhelné buchary. Postav 2 uhelné buchary nebo parní uhelné buchary. Postav 6 sběrných stanic. No dobře. Uhelní buchary, jo, chceš postavit další. Tak postavím asi sem jeden. Jeden sem. Postavil jsem parní? Já ne, já postavil jenom uhelné, já chci postavit ten parní. Parní. A sběrnou stanici. Sběrnou stanici jedna. Hej, počkej, tohle to dáme pryč. A dáme to asi takhle. Bych tam mohl dát tu druhou sběrnou stanici. Ne, tohle. Tohle tam chci dát.
Tak, ještě jedna, dvě. Bžum. Bžum. A ještě tady k týdle. Bžum. Tak, to máme jeden uhelný buchár. A ještě postavíme jeden, ten postavím asi sem. Sem ho postavím. A zase k tomu musíme postavit sběrný stanice. Jedna, dvě, tři. Tak, myslím, že by to mělo být stejný. Výborně, mám tu druhou vyzkoumanou technologii. A pokročilý uhelný důl vyzkoumáme. Tak. Kam jsem hledal? Počkej, kde je to? Tady. A dám ho sem. A ještě tady. A tady. Tak, tady. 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 A tady. Zásoby uhlí zajištěny. Postavil jste další uhelné bochary a sběrné stanice, které se postarají o dodávku uhlí během bouře. No. Já bych to tak růžově neviděl. Nevěřili jsme, že taková zima vůbec možná, no. Já taky ne. Ej vole, proč je tady taková obrovská zima? Hodíme tam tepelný tento. Furt je tam hrozná zima. Počkej, proč je tam zima? Aha, poněvadž tam není uhel, počkej. Šmarja, to by mi tam zmrzli úplně okamžitě. To by na chvíli vypnul teda, než to postaví. Dobrý, teď to můžu zapnout. Tady je zima, ne, tam je nemocnej. Hodně nemocných je. Vidím tady někde? Ne, ty se všichni jenom léčej, ale tady je někdo vážně nemocný. Lidé jen přítomní kvůli nemoci. Teď tam nemůžete jako jen tak nepřijít, jako to není dobrý nápad. Tak. Tady ještě jsou nepřítomní kvůli nemoci. Jde se nechat ošetřit, léčí se. Tak, ještě tady koukám. To je ta hudba úplně, vybuší srdce z toho. Tak, tady je robot, ještě tady někde. Ještě tady, mám robota. Výborně, jdem vylepšit ty. Mám ještě dost jader, takže tam, kde to bude možný, tak tam to vylepšíme. Protože uhlí je dost potřeba, tohle musíme teď vypnout, tohle ještě zapnu. No. Vypnul jsem přetížení a podívej, všichni tu mrznou, ty vole. Tady mrznou, tady mrznou. Máme na 5 dní uhlí. A jdeme vyrobit další věc. Co bychom mohli vylepšit ještě. Tady už máme všecko. Tady můžu tohleto, i když jako to není úplně potřeba. Tak. Ještě mám jedno jádro. Tak vyrobím ještě jednoho robota. Dal bych ho tady do té druhé, víš. Jo, zvyšujou se mi nemocní. Proč? Nemáte kde být. Asi. Musíš moc rychle stoupat, je nemocný. Moc velká zima. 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 Šup, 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 šup. Katastrofa. Peklo zmrzlo.
kurva! Kap. Pípky. Kolik má spotřebu? Parní úzel. Tenhle je vypnutý? OK. Tma před rozbřeskem. Pane, jeden z našich techniků vlétl do dveří celý bílý a dožaduje se setkání s vámi. Započítal jsem do kalkulací nová data. Bouře bude trvat pouze pár dní, ale teplota před jejím koncem drasticky poklesne. Nic nás od této zimy nemůže ochránit. Panika se šíří, ale lidé ztrácí veškerou naději. Musíme zůstat silní, no tak lidi. Teď to nesmíte vzdát. Lidé odmítají pracovat. Pane, skupina zaměstnanců z pracovišť sběrná stanice odmítají jít dnes do práce. Říkají, že chtějí strávit své poslední hodiny s rodinami. Klidně, klidně zůstaňte doma. Jako teď už to je, myslím, úplně jedno, jestli zůstanete doma nebo ne. Já jsem chtěl dát sem to, nebo to víc. Borně, máme tu přestavbu, ale teď už je to víceméně jedno. A ještě dám asi tohle. Mazec, to musí zase vypnout. Takže musí to klesnout dostatečně, abych já to mohl zapnout tady v té době, kdy tam to klesne o 3 stupně, ty vole. O 3 úrovně, ne o 3 stupně, takže bude 130, 140, 150, minus 150. Ty vole. Tady je zima, jak v té Rici. Takže myslím, že je taková zima vůbec možná. No počkej, co přijde za chvíli, hele. Počkej. Počkej, to se ještě zblázníte všichni tady. Co je tady za problém? Panika se šíří. Pane, další lidé opuští své pracoviště. Jsou absolutně v koncích. Nevěří, že to můžeme dokázat. Tentokrát všichni lidé zaměstnaní na pracovišti z nástanice odmítají přijít do práce. Dovolíme jim zůstat doma. A tady vypneme toho robota a dáme ho sem. A dáme sem. Vypneme robota, dáme ho sem. Do sběrné stanice. A sem dáme lidi. Je tam zima. Kurva, je tam zima. Všude je zima. Do Rici s tým. Ty vole. Všude je zima. Všude je zima. Všude je zima. Všude je velká zima. To je strašný mráz. Všude je zima. Ale tohle bude ještě horší. To bude ještě horší. Krucina alfa god. To je mazec. Co je tady za problém? Zázraky se dějí. Pane, stal se zázrak. Muž, co se vydal hledat svou dceru, je zpět a přivedl ji s sebou. Říká, že ji naleze brzy po tom, co opustil město, ale poté se ztratil a museli počkat, než se bouře sklidní, aby našli cestu zpět. Oba jsou vyčerpaní a omrzlí, ale velice šťastní. Tohle mě rozbrčelo i poprvé a i teď mám v koutku oka prostě slzu. Tohle je tak strašně dojemný. Tohle prostě... Já nevím, tohle by roztálo i mrtvýho, jakože. Tak jo. Teď už by to snad mohlo vydržet. Co je tady? Panika se šíří. Pane, další lidé opuští své pracoviště. Jsou absolutně v koncích. Sběrná stanice. Však to už jsme to měli. Tak. Jako dřeva nemám maximum, takže to nebudu stavět asi. Protože to není asi nutné. A... už asi nemůžu vůbec nic vylepšit, hele.
Teď jsem taky všecko tady, ale tohle mi jako prdu. Tady mám ještě něco k vytápění, mám tady tohleto. Tady asi někdo umřel nebo co. Tak, blíží se náš konec. Práce se zastavila. Pane, většina našich lidí opustila své pracoviště, aby zůstala doma se svými rodinami. Fungují již pouze lékařské zařízení. Město zadržuje svůj dech a čeká, co konec přinese. Nespokojenost je v háji. Teda naděje je v háji. Teď už makají jenom roboti. Já bych je dal tady... Jsem to stoupnul dobře. Já je musím dát z těch... Tady je tohle, tady dám techniky. A dám je spíš k těm sběrným stanicím, ať aspoň jako něco dělají, víš co. Protože lidi teď stejně už nemakají a... Tady je hrozná zima, jo. Tady jsou, jo, tady je robot. Jo. To už taky nefunguje. Tohle už nefunguje, tak to vypneme. Jestli jako to vůbec nefunguje, asi ne, příliš velká zima. Tady je taky příliš velká zima. Zkusím postavit ještě jeden ten úzel. Jestli to k něčemu pomůže, tady koukám je taky zima. A tady myslím ten úzel je. Tam je dosah, je tam dosah. Jo, tady ne, počkej, to ne, tady nic. Tady taky nic. Já je potřebuji dát na to uhlí, víš. Tak jo. No. Jako nevím, no. Tohle je děs. I když je to jenom jeden den, tak je to děs. Konec bouře. Vítr náhle ustal a teplota konečně začala stoupat. Na město padl podivné ticho. Přežili jsme! Dokázali jsme to! Dokázali jsme to! Přežili jsme poslední úder! Budeme žít! Začali jsme jako malá společnost. Nějací uprchlíci, 80 lidí, bez jídla, staré zvyky. Nejdřív jsme poslali děti do práce, rodiče ztráceli své děti. A každý den byl bojem. Tak jsme se přizpůsobili. Vězení. Ostražití strážníci. Dohled na pracovníky. Ranní shromáždění. Ale myslím si, že nic nezašlo příliš daleko.
Řád nám dal sílu. Přežili jsme. ...1887, Nový Londýn, 612 lidí, minus 30 stupňů. Tak dámy a pánové, tohle je konec takhle té první mrazivé série z mrazivé hry Frostpunk. Doufám, že jste si sérii užili, že vás to bavilo a že vás to dojmulo stejně jako mě na konci tohoto dílu. Mějte se krásně, skládejte básně a my se uvidíme zase u jiné série. Zatím čau.